Ahoj, já jsem Karolina z Fragmentu a zrovna jsem viděla video Mariky z Cliff Joffie. A to jsem říkala, že musím udělat taky, protože to je hrozná zábava. A v čem spočívá Mariky z Cliff? Vezmete si jakoukoliv misku a dáte si do ní jména knižních hrdinů, v mém případě klučičích hrdinů, počet neomezen, podle toho, kolik chcete dělat. A budete tahat ty jména, aniž byste se do misky dívali. A vždycky řeknete, koho byste políbili, koho byste si vzali a koho byste shodili ze skály. Tak první losování, jdeme na to. Riley, Talon. Se trochu bojím. Caspian, Letopisy Narnie. Tyler, ví, že tě miluju. Koho bych políbila? Políbila bych Caspian. Ten je prostě sladký. Koho bych si vzala? Vzala bych si Rileyho, protože on je prostě strašně odvážný. A život s ním by byl asi docela dobrodružný. No, koho bych zhodila ze skály? Tylera, protože to je fakt klasický bad boy. Tak druhý kolo, jdeme na to. Teď ti to spadlo, ti to mákale. Asi víte. Měla dvě. Magnus Chase. Mal, Grisha. Tak to bude těžký. Emery, mistr papírových kouzel. No, tak to je teda výzva. Nechci zhodit ze skály ani jednou. Tak, Magnuse Chase bych políbila, protože je mladoučkej a je s ním legrace a je vtipnej, tak Magnusa. Vzala bych si Emeryho, protože to je prostě pro mě prototyp skvělého chlapa. Má takovou temnou minulost, ale má strašně dobré srdce. No, a zhodíme ze skály Mala, no, protože to na něj prostě zbylo. Poslední kolo. Začíná to být dobrodružné. Temný. Grisha. Josh. V tajných službách. Sam. Kráska a geek. No, tady to bude úplně jednoduché. Takže, políbíme Sama, protože geeci jsou prostě cool, ti jsou prostě skvělí, ať Sam je úplně strašně vtipný, takže toho políbím. Vezmu si Temnie, protože i když je prostě zlej, tak má v sobě strašné charisma. A možná mě bude i hodné, když si ho vezmu. No a zhodíme ze skály Joshe, protože... Ne. Uf, to byla teda docela fuška. A mám tady ještě nějaké papírky se jmény, ale myslím, že stačilo. A pokud se vám to líbilo, přišlo vám to zábavné, udělejte si taky video nebo o tom napište blog. A inspirovat se můžete ohledně knižných hrdinů na stránkách Bookfest, kde najdete seznamy, které se pak můžete sami vystříhat a použít do misky Mariky z Cliff. A úplně poslední věc. Moc ráda vás uvidím na Bookfestu, který se letos koná 7. října. To už máme za chvíli v Meat Factory. Přijďte všichni, bude to skvělý.